Tak, ahoj LEGO fanoušci, máme tu pondělí a máme recenzi dalšího nového setu. Konkrétně je to miniset od Marvelu, další ze série Guardian Galaxy Volume 3. Je to konkrétně set číslo 76253 a je to základna Strážců galaxie. Jak můžeme vidět, je to fakt malinký, má to 70 dílků. Cena u nás se pohybuje, co jsem koukal na Heuréce, tak se dá koupit za nějakých 180 korun, což je si myslím hodně dobrý. Pro Slovensko jsem koukal, že aktuální cena je nějakých 10 euro, nevím, nekoukal jsem na obchody, takže to nemůžu porovnat, ale beru jakoby průměrnou cenu 10 euro doporučenou. Jak říkám, nekoukám na slovenskou Heuréku, určitě byste tam našli nějaký levnější, ale... Má to teda necelých 70 dílků, nějakých 67 dílků a jak můžete vidět, je tady postava Star-Lorda a figurka Groota, což si myslím, že už jenom z toho důvodu ten set se vyplatí. Máte to za nějaký 200, dejme tomu. Máte tady i ministavbu, ale hlavně máte tady dvě figurky Star-Lorda a Groota. Takže pokud se sběratel figurek, tak určitě tento set je mířený pro tebe. Je to za pár korun, máš tam dvě super figurky a plus nějakou tu stavbičku ještě. Tak z druhé strany, tak pak tady vidíme detailnější tu stavbu, že vlastně tady Groot přichází, tady má nějaký to světlo, tady mají pracovní stůl a tady nějaký pak ty plánky, jakoby nějaký ten hologram úpravy a takovýhle. Za mě fakt super setík. Tak, koukneme na manuál. Manuál, tak ten je fakt malinký. Tady máme jenom jakože obrázek té stavby a tady. QR kód na LEGO Bluidra. A je samozřejmě hned reklamka na to. A je to na jeden sáček. Je to pár kostiček, že jo. Tady máte hned postaveného Star-Lorda. Líbí se mi čára postupu, je tam Star-Lord, což cením, že udělali i do takhle malýho prostě plánku čáru postupu. Jinak prostě nic nějak moc zajímavého. Tady pak vidíme teda hotovou tu stavbu. Tady pak všechny dílky, které na to byly potřeba a asi nemusím říkat, že to je letošní novinka, že každý to víme. Jsou tam teda i nálepky. Máme tady takhle dvě takovýhle nálepky. Což je vlastně ten název Star Guardian Galaxy plus. Tam je ta nálepka s těma postavičkama. Dostali jsme tam teda, což jako se hodně divím, tak jsme dostali i nějaký dílky navíc. Je tady jeden blaster navíc, nějaký to kladívko, sekerka a pár piníků. Jako za mě si myslím, že super v takhle malým setu. A pak vlastně jsme dostali ještě brnění na Star-Lorda, to vám pak ukážu na figurce. Původně jako na té krabičce je všude promovaný bez brnění, jak můžete vidět. Nikde nemá brnění. A teď koukám, že to je brnění na Groota a ne na Star-Lorda. OK, tak to je moje, moje chyba, pardon. Ale dostali jsme teda dva kusy toho brnění, takže to můžete dát i na Star-Lorda, takže v pohodě, jako. Nějak to okecat přece musím. Tady máte teda samotnou stavbu. Tady máme teda ten stůl, můžete ho dát jako samostatně, anebo jako já ho přidělat takhle k tomu setu. Myslím si, že pak to vypadá líp, když je takhle přidělaný k setu. Je to i takový věrnější, že prostě tady mají nějaký ten hologram, tady nějaký ten pracovní stůl, to je ta první nálepka a tady máme druhou nálepku. Tam je napsaný Star Guardian Galaxy. Je to vlastně v tom jejich jazyce a tady pak takovým malinkým písmem, tak je to napsaný i v angličtině. Jinak za mě set, jako stavbička,
Je dobrá, můžete ji mít buď takhle rovně, anebo ji krásně naklopit a mít to jakoby takhle do Včka. Já to používám tak, že vlastně tady mám Starlorda, že něco dělá na tom stole a Groota, jak sem přichází. Jak říkám, za mě super stavba, za ty peníze si myslím, že hodně dobrý. Tady vlastně pak máte zachycení toho panílku, aby to tak nějak jakoby nepadalo nebo to. A z druhé strany tady máme klasický šedý prostě pozadí. Ale ze předu vypadá fakt pěkně. Tady pak máme teda tu lopatu, tady máme klíč, místo toho tam můžeme dát to kladivo, jak jsem ukazoval z těch náhradních dílků. A jak říkám, za mě povedený set za 200, proč ne? Tak a vrhneme se rovnou na figurky. Jako první tady máme mladýho Groota, už trošku vyrostlýho. Za mě figurka Groota vypadá fakt dobře. Líbí se mi tady jakoby udělány i ty větve a to v něm. Ten potisk vypadá fakt hodně dobře. Tady máme to brnění vlastně, který pak dostanete ještě jedno v tom setu náhradní, takže to můžete dát na Starlorda, nebo nemusíte, jak chcete. Já jsem ho tam dal, uvidíte, jak to vypadá s tím i bez toho a pak si posoudíte sami. Zadní strana potisku tak je taky jakoby udělána takhle do těch větví a to. Za mě trošku to evokuje, jakože to je udělaný, jako když máte třeba kostry ve škole, jak tam vidíte prostě ty orgány, přijde mi to na ten způsob, prostě mi to připomíná tady, že jsou vidět žebra, plíce, tady nějaký ten žaludek a to. Nevím proč. Prostě nevím, proč mi to takhle evokuje, ale přijde mi to, jak kdyby tam byly ukázané vnitřnosti. Jinak figurka si myslím, že super. A mrknem se teda na figurku Starlorda. Ta vypadá takhle. Má teda tam udělané počkat, to jenom přehodím. Má tam teda udělanou tu novou kombinézu, co mají teď ve trojce, tady ty takovýhle ty pravzvláštní kombinézy. Moc mi k ním teda nesedějí. Má tady ty klasické svoje dva blástry. Tady přesně vidíte to brnění. Jinak figurka si myslím, že vypadá hodně pěkně. A má i dva obličeje. Má tady takhle takový v pohodě výraz a tady takový nazlobený. Tím se dostáváme i na zadní stranu, kde vlastně je zbytek té kombinézy, nějaký ten pásek, nějaký ty řemínky. Nevím, mně se tady ten styl kombinézy nelíbí teda moc. Chápu, LEGO za to nemůže, prostě je to ve filmu tady ta kombinéza. Ale jak říkám, no, mně přijde ta kombinéza taková nemastná, neslaná. A teď se koukneme s druhým obličejem a bez toho brnění. Bez toho brnění vypadá takto vlastně. Myslím si, že s brněním vypadá mnohem líp. A celkově i ten naštvaný výraz mu vůbec nesedí, vypadá to divně. Jako je super, že tam dali dva obličeje, to neříkám, ale nevím proč, ale prostě ke Starlordovi mi ten naštvaný obličej nesedí. Protože přece jenom i ve filmech a takhle všude, tak je vlastně jakoby prezentovaný jako komik, že ze všeho si dělá srandu prostě. Všechno má na háku, furt dává nějaký vtipy, takže ten naštvaný obličej mi tak nějak moc na něj nesedí. Ta kombinéza, jak říkám, no, za to LEGO nemůže, prostě je to brandovaná kombinéza, co je i ve filmu. Ale ten potisk je takový, já nevím, prostě něco tomu chybí, je to takový mdlý. Jinak celkově figurka vypadá v pohodě a myslím si, že tenhle set se hlavně vyplatí kvůli těm dvou figurkám. Pokud chceš figurku Groota a Starlorda, tak si myslím, že pro tebe je tady ten set nejlepší a hlavně i nejdostupnější.
za nějaký 200 dostaneš dvě figurky, což je super cena, plus ještě nějakou tu stavbu. Po případě, kdybys to použil i na dílky, tu stavbu, tak máš i nějaký ty dílky k tomu. Za mě si myslím, že super deal. A překvapila mě hodně ta cena, protože co si budem, ta raketa vlastně od Rocheta, co jsme si recenzovali, ta stojí nějakých 800. Tam ta druhá raketa, to stojí kolik, nějakých 2000, myslím, ta větší. A je super, že udělali i nějaký takovýhle menší, dostupnější set, kde za pár korun dostaneš docela dobrý věci. Takže to bude pro mě, za mě všechno. Jak říkám, mně se ta stavba líbí, mně osobně, vypadá to fakt pěkně. Hodí se to i do těch staveb, co mám vlastně z Potra. Pak máme ještě vlastně z toho Tora, že jo, tu stavbu toho baráku. Takže se to k tomu krásně hodí a za mě spokojenost. Takže určitě do komentáře napiš, co si o tomhle setu myslíš. Jestli za tu cenu je to adekvátní, což já si myslím za mě, že 100%. Fakt je to hodně dobrá cena za dobrý věci. A pokud se ti to líbí. A hlavně napiš, jestli máš radši Marvel nebo DC. Za mě je to zatím stále Marvel. Jako bohužel ty nový filmy, ta nová série je taková, jako že jaká je, no. Spíš se blížíme ke kvalitě prvních dílů DC. DC se nám teď docela dost zvedá nahoru, takže jako jsem stále fanouškem Marvelu, ale z filmového pohledu mám radši už asi DC, no. Mají líp udělaný ty filmy, hlavně Joker, Harley Quinn se jim teď povedla a ten novej Thor od toho Marvelu, k tomu se radši nebudu vyjadřovat. Takže díky všem a my se uvidíme zase ve středu nějakých těch novinek. Takže čau čau a díky všem.